Rádi bychom vám všem popřáli krásné a sobotní odpoledne a pozvali vás na náš program, který jsme si pro vás pečlivě připravili. Pokud jste už někdy v životě prožívali strach, beznaděj nebo snad zoufalství, pohodlně se usaďte a zaposlouchejte se do velmi inspirujícího příběhu, který má v naší svaté Biblii význam a má nás také mnohé naučit. Nyní ale vzdejme chválu našemu nebeskému Otci. O modlitbu poprosím Verču. Pane Ježíši, já ti tak děkuji za dnešní den, že jsme se tady tak mohli sejít. Děkuji ti, že jsi nás tak opatroval přes celý ten školní rok, který včera skončil. Prosím, veď si aj tenhle program, ať je tak pro tvoji oslavu a děkuji ti za to. Amen. Náš příběh se odehrává v období soudců, v době, kdy v Izraeli neměli krále a každý si dělal, co chtěl. Lidé tak žili sami pro sebe a ne podle Boží vůle. Bylo to období poznamenané neposlušností, modlářstvím a násilím. V té době byl v zemi také hlad. A tak se Elimelek se svou ženou Noemi rozhodli odejít z judského Betléma. Byl to ovšem čin neposlušnosti a nevěry, protože judskému muži nebylo dovoleno opustit své dědictví. Noemi ovšem s jejich odchodem nebyla moc nadšená, ale pokorně se podvolila svému muži. Odešli tam tedy společně do moabských polí ještě se svými syny, starším Machlónem a mladším Kilionem. Byla to velmi upřímně věřící žena, která se vyznávala v modlitbách jedinému Bohu. Modlila se časně ráno, sotva se probudila, v průběhu dne při práci a večer, když uléhala do postele. Náš drahý Otče, děkujeme ti za vše, co nám dáváš. Za to Elimelek, její manžel, to s ní moc nezdílel. Přizpůsobil se životu v Kircheresu, nechal se ostříhat, oholil si vous a oblékl se do moabských šatů, aby si usnadnil život v cizím městě. V Kircheresu pobývali i jiní Izraelci, kteří sem přišli přečkat hladomor, který postihl jejich milovanou zemi. Ale mnozí z nich se velmi rychle přizpůsobili zvykům místních lidí a zapomněli na Mojžíšův zákon a zaslíbení. Stávej dobrý den. Můžeš hrát si zpívat zase, můžeš chodit v ranní rose krásně, tak pojď se mnou ven. Jen se dívej, jak on z lásky k nám stvořil báječný svět a modrou oblohu na ní sluníčko svítí, kvítek malý jen a s ním i celá zem. Všichni poslušně otáčí se zás slušně otáčí se za sluncem. Když sluníčko v celé kráse ráno na mě usmívá se, svítí z nebe jako zlatý míč. Nad mořem i nad horami hřeje lidem nad hlavami, když s námi tma mizí pryč. Jen se dívej, jak on z lásky k nám stvořil báječný svět a modrou oblohu na ní sluníčko svítí, kvítek malý jen a s ním i celá zem. Všichni poslušně otáčí se za sluncem. Kvítek malý jen a s ním i celá zem. Všichni poslušně otáčí se za sluncem. Elimelek ale umřel a tak Noemi zůstala sama se syny.
Ti si však našli Moábky a oženili se s nimi. Machlon si vybral Rút a Kilion Orpu. Noemi byla nešťastná se ztráty manžela a zanedlouho i se ztráty Kiliona, který také zemřel. Další bolavá rána, která zasáhla Noemi, ale teď také i Rút, byla smrt Machlona. Noemi umíral poslední syn a Rút milovaný manžel. I přes všechnu tu bolest, co Noemi prožívala ze ztráty manžela i synu, stále věřila a upřímně se modlila ke svému jedinému Bohu. O Hospodine, Bože Izraele, slyš naše volání. Noemi tak ztratila manžela a oba syny. Zdálo se, že Bůh ji opustil a dokonce se obrátil proti ní. Nicméně Bůh o ní stále dbal a používal si druhé lidi, aby jí pomohli v době, kdy to potřebovala. Stejně tak jako Noemi, i věřící mohou být věrní Kristu a přece prožívat velké neštěstí v životě. To ale neznamená, že je Bůh opustil nebo že je trestá. Bible totiž opakovaně zdůrazňuje, že Bůh v období našich nesnází stále láskyplně pečuje ve všem o naše dobro. Samotná v noci tmách měla být, srdce mé strachem začalo se chvět. Stačí jen s modlitbou k tobě, Pane, jít, a vím, že ty sám přijdeš hned. Uchopí dlaní své, ruce mé zemřené, a dál mocně pomůžeš žít. Bože můj, vždy při mě stůj, ty sklep můj i bych snad jako král měl v zámku dlít, s velkou slávou a bohatstvím vším. Kdybych však tebe, Pane, měl opustit, pak jsem bědný chudák, to vím. Uchopí své ruce mé zemlené, a dál mocně pomůžeš žít. Bože můj, vždy při mě stůj, ty sklep můj i žít. Uchopíš dlaní své ruce mé zemřené, a dál mocně pomůžeš žít. Bože můj, vždy při mě stůj, ty sklep můj i žít. Ty sklep můj. Často já pocit mám, že když jdu klopitám, mnohdy sám toužím dál.
slovo chci. Polikám, když se mě ptá, zda chci světem snít. Snad jsem ještě mladý, snad bojím se vstát, když stačí jen chtít a s ním promlouvat. Neboj se, člověče, životem svým nedrap se, nebo všude, kam tě pošlu, tam půjdeš a co ti přikážu, řekneš. Neboj se, já budu s tebou. Když vidím zlo jenž srdci bolí, pak nevím, zda řešit, čas možná to zhojí. Bůh mě zasadil, jak zrno úrodné, dal mi vláhu polepšího ne, abych rostla a silila a jemu se líbila a nebála se přinést užitek. Neboj se, člověče, životem svým nedráp se, nebo všude, kam tě pošlu, tam půjdeš a co ti přikážu, řekneš. Neboj se, já budu s tebou. Všude, kam tě pošlu, tam půjdeš a co ti přikážu, řekneš. Neboj se, já budu s tebou. Od chvíle, kdy Noemi pověděla Rut o pravém Bohu, v něho věřila, protože u svědkyně viděla zvláštní vnitřní klid. Byl to klid navzdory okolnostem. Rut takový klid nikdy předtím neviděla, rozhodně ne v domě svých rodičů. Noemin život byl mocným svědectvím o existenci živého Boha. Rut toto svědectví přitahovalo k Noemi i k Bohu, jehož ona uctívala. Noemi se po smrti druhého syna rozhodla vrátit zpět domů, protože slyšela, Hospodin se opět přiklonil ke svému lidu a dal mu chléb. Bylo jí z toho všeho smutno, ale na svého Boha nezanevřela a toužila se vrátit do Betléma ke své rodině. Toužila být opět obklopena těmi, kteří uctívají stejného Boha jako ona. Drahý Hospodine, doveď mě prosím bezpečně zpět domů, než zemřu. Otče, smiluj se nade mnou, neboť jsem sama ve veliké tísni. Moje těžkosti jsou čím dál horší a já chci udělat, co je správné ve tvých očích. Pomoz mi. Svůj plán oznamila Orpě i Rut. Bylo jí to líto, že je opustí, ale měla je moc ráda a věděla, že jsou mladé a krásné a že si jednou budou chtít najít nové muže a mít děti. Vydali se tedy společně na cestu do Betléma. V půli cesty je vybídla, aby se vrátili zpět ke svým rodinám. Rozloučila se s nimi políbením. Najednou se ale rozplakali a namítali jí. Ne, půjdeme s tebou ke tvému lidu.
Jen se vraťte, mé dcery, jděte, já jsem už stará, já už vám nemůžu dát další syny. To se rozplakala ještě více. Orpa políbila svou tchyni na rozloučenou. Za to Ruth se k Noemi přimkla. Dívej, tva švagrova jde zpět ke svému lidu. Jdi s ní. Nenáléhej na mě, abych tě opustila a odvrátila se od tebe. Kamkoliv půjdeš, půjdu. Kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvůj lid bude mým lidem, tvůj Bůh bude mým Bohem. Kde zemřeš, zemřu, tam budu pochována. Ať Hospodin udělá se mnou, co chce. Rozdělí nás je smrt. Když Noemi viděla, jak je Ruth odhodlána jít s ní, už ji nepřemlouvala. Šli tedy spolu do Betléma. Ruthina odvaha a odhodlanost jít s ní do pronící země se zdá až neuvěřitelná. Čím to mohlo být? Mohla zůstat ve svém rodném domově, kde to znala. Mohla si najít časem nového muže a mít rodinu. Ruth se ale rozhodla jít do velkého neznáma. Co to bylo, že jí to u Noemi tak drželo a byla odhodlána jít s ní? Byla to touha poznat pravého Boha a pravou víru, takovou, jakou u Noemi viděla? Tvoje láska, smutek zahání, kdo
jsem já, že máš mě rád. Tvoje láska křídla dává mi, všechno s ní půjde z nás. Tvoje láska smutek zahání, kdo jsem já, že máš mě rád. Když přišli do Betléma, zhluklo se kolem nich celé město. Ženy se ptaly. Je tohle Noemi? Odkud přicházíš? Kde máš manžela? Jak se máš? Kde máš své bratry? Co se stalo? Kdo to s tebou přišel? Nenazývejte mě Noemi, je to rozkošná, ale nazývejte mě Mara, je to trpká a všemohoucí mi připravil trpký úděl. Odcházela jsem s plnou náručí a vracím se s prázdnou. Tak se vrátila Noemi spolu se svou snachou Rut právě v době, kdy začínala sklízení ječmene. Určitě jste si mohli všimnout, že Noemi a Rut představují nádherný obraz věrnosti, přátelství a oddanosti Bohu i sobě navzájem. A to i přesto všechno, že obě pocházely z velmi rozdílných rodin a kultur a byl mezi nimi značný věkový rozdíl. Noemi a Rut jsou tak důkazem toho, že je-li Bůh přítomen ve vztazích, překoná jeho přítomnost rozdíly, které by jinak mohly způsobit rozdělení a nesoulad. Noemi měla příbuzného z Elimelekovy strany. Jmenoval se Boaz. Měl pole a své dělníky. Rut chtěla jít někde na pole a sbírat klasy. Noemi ji v tom nebránila. Rut tedy šla a na kraji jednoho pole začala sbírat za ženci klasy. Když Boaz přijel pole zkontrolovat, všiml si mladé ženy. Kdo je ta mladá žena? Jsem Rut, přišla jsem spolu s Noemi. Nechodí jde sbírat klasy, zůstaň na mém poli. Jak to je, že jsem u tebe došla přísně i přesto, že jsem cizinka? Moc dobře vím, co jsi po smrti svého muže učinila pro svou tchyni, že jsi opustila svou rodinu, svou zemi a odešla jsi k lidu, který jsi dřív neznala. Nech ti Hospodin odplatí za tvůj skutek a tě bohatě odmění Hospodin Bůh Izraele, pod jehož křídla se přišla ukryt. Kéž by si mi přízeň projevoval i nadále, děkuji ti za to, že mě přijal i přesto, že jsem cizinka. Boaz poté také řekl svým služebníkům, aby nechávali klasy ležet, ať si je Rut může sbírat. Rut byla velmi pracovitá žena, sbírala až do večera, pak vše vymlátila a odnesla domů pro sebe a Noemi. Když přišla domů, Noemi se jí na vše vyptávala. Kde jsi sbírala, kde jsi pracovala, vše mi vyprávěj. Byla jsem na poli u Boáze, dovil mi tam nazbírat klasy a byl ke mně velmi vlídný. Děkujeme ti, Hospodine, že jsi nám tak požehnal, že jsme došli přízně u Boáze. Rut také byla velmi pilná jako malý mraveneček. A co všechno se ještě na poli mohlo dít, nám řeknou naše děti ze školky A a mými školky. A sedmý kráska to jsem já, ta křehká malá kytička. Pán Ježíš i mne dobře zná, i když jsem tolik malička. Jsem zvonek, modrou barvu mám, na louce je můj domek, který to velmi dobře znám. Jsem ježna modrá rostlinka s dobroučkými kvítky, přestože nejsem bylinka, dokážu potěšit babičky i děti. Velčím jak můj květ je jako šupnička červenou barvou milovaná, ať kluk si nebo holčička jste milovaná a milovaná.
Šážu to byla květčída, šláte jako koplačída, láto už plavě žačída, uja květy ovida. Obilí, jsme krásné zlaté obilí a našich klasů je třeba, když jen už bude za chvíli, tak si z nich upečete chleba. Co Bůh? Co Bůh? Zvířátku. Hezkom. Za jídlo dává. Za jídlo dává. Hezmánek, si mi nazval si bych kyčiček. Odtud napady u cestičky blízko. U vás si zemi sajíček. Třeba, kdy se zase bude bříško. Jsem tak výrazná, mám krásné puntíkované krovky, pán Bůh nás všechny dobře zná, i když nás po světě létají stovky. Po louce rád si poletují z kytičky na kytičku, tím pána Boha oslavují za jeho lásku všecičku. Jsem malá zvědavá žabička, co ráda s kama okolí, když začne zlouže procházka malička, tu ocitnu si někde na polí. Růžová žížela, to jsem já, svůj úkol plním jak sena. Co síly moje dovolí? Já jsem malá myšička, nepolí zbýda hlenička. Já teď sama se učím koníčky, občas i na polo si skočíme. Mama s kamarády honíčky zjíve, než v postel se skončíme. A já ještě malý ptáček, popolil tam, že a tam, již na nebi se bojí, vláče křiščík, mám tě přilétám. Tak čelku mě pán Bůh stvořil, do úlu sbíráme dík pro děti. Ten úkol do nitra mi vložil, tak lítám od rána už od pěti. Já čmelák jsem na poli také rád, vůbec se mi však nemusíte bát. I když jsem nevzrušený, vydávám i jen tak... I tak...
strašidelně, jen vypadám. Izraelský zákon vyžadoval, aby kraje polí zůstaly nepožaté. Kromě toho se mělo na zemi nechat všechno, co žencům upadlo, aby si to mohli pozbírat chudí lidé. Tento zákon tak měl zajistit potravu pro chudé a zabránit bohatým majitelům, aby veškerou úrodu měli jen pro sebe. Ruth se ocitla v cizí zemi a místo, aby spoléhala na Noemi nebo čekala, jestli se na ní usměje štěstí, chopila se iniciativy a šla pracovat. Nebala se uznat svou nouzi ani uspokojovat své potřeby pilnou prací. Když Ruth vyšla do polí, Bůh se o ní postaral. Pokud čekáš, až se Bůh o tebe postará, zamysli se nad tímto příkladem. Možná Bůh čeká na tebe, až uděláš první krok a ukážeš, jak důležité tvé potřeby jsou. Boaz byl bohatý Žid a Ruth vyrůstající jako pohanka. Oba projevili víru v živého Boha a stali se tak nástroji jeho vůle. Boaze přitom mohlo od Boha odvést bohatství a Ruth zase chudoba a prokletí, z kterého pocházela. Víra bere Boha za slovo a otevírá pramen Božího bohatství a požehnání. Víra vítězí nade vším. Hospodin použije každého člověka, který se mu vydá. Víra má dalekosáhlé působení. Boaz byl také bohatý příbuzný, který se stává bratrem a blížním a jako vykupitel zachránil dědictví. Také Ježíš Kristus přišel, aby se jako náš bratr stal naším vykupitelem, aby nás vysvobodil z otroctví hříchu a z moci. A tak se jednoho krásného dne stala Ruth ženou Boaze. Zanedlouho mu také porodila syna a velmi se z toho společně radovali. Dali mu jméno Obed, to znamená ctitel hospodinův. Obed byl dědečkem krále Davida. Noemi také jako babička byla velmi šťastná a stala se tak velmi věrnou a oddanou chůvou. Děkuji ti, drahý Bože, že jsi se k nám přiznal, že máme všeho dostatek a také, že jsi nás obdaroval následovníkem. Bůh Noeminu tragédii obrátil v obrovské požehnání. Ani v těžkých dobách Noemi nepřestala důvěřovat Bohu a Bůh ji v pravý čas velice požehnal. I přesto, že přišla o manžela i syny, Bůh ji obdaroval věrnou snachou Ruth a vnukem Obedem. I když nás potká neštěstí a zármutek, Bůh nám může přinést velké požehnání. Buď jako Noemi a neobracej se k Bohu zády. Když tě potká tragédie, neptej se, jak Bůh mohl dovolit, že se to stalo právě tobě. Raději mu důvěřuj. On s tebou bude i v nesnadných dobách. Pro některé lidi může být kniha Ruth pouhým příběhem o dívce, na níž se usmálo štěstí. Ve skutečnosti však byla celá tato řada událostí zaznamenána v knize Ruth, součástí Boží přípravy na zrození krále Davida a zaslíbení Mesiáše Ježíše Krista. Stejně tak jako Ruth neznala vyšší účel svého života, tak ani my nebudeme plně znát záměr a význam našeho života, dokud se nebudeme moci ohlédnout a vidět celý obraz perspektivy věčnosti. Při rozhodování nesmíme pouštět ze zřetele věčné Boží záměry. Jelikož byla Ruth věrná a poslušná, její život a dědictví měly velký význam, i když ona sama nemohla konečný výsledek vidět. Buď věrný Bohu a věz, že význam tvého života přesáhne až za hranice tvé smrti. Bůh si tak dokáže použít každého, kdo je pro něho otevřený a kdo je ochoten uskutečňovat jeho záměry. Báseň Noemi a Ruth. Kvůli hladu Noemi s rodinou odešla, v cizí zemi však smrt jejího muže a syny postihla. Snachy však po synech zůstaly, Noemi je posílá, aby se domů vrátili. Ruth říká, tvůj Bůh bude i mým, kamkoliv půjdeš, půjdu, doufám, že smím. A tak se zpět do Izraele vrátili, však obě tam skoro nic neměli.
Ruth proto po žencích klásky sbírá jde, doufá, že obilí aspoň trochu najde. Boaz, majitel toho pole, jí dobrodiní prokázal. Nechávejte jí klasy, všem přikázal. Na konci žně pomoc Ruth přislíbil, byl blízky příbuzny a tak jej díl pole odkoupil. A tak nakonec i svatba byla, Ruth se Boazovou ženou stala. Zanedlouho se malý Obed narodil, v Noemi tu nejlepší chůvu a babičku objevil. Milé děti, já bych vám chtěla moc poděkovat a chci se i vás zeptat, líbilo se vám to? Tak to nás těší, protože naše děti velmi pilně cvičili, trénovali a nebylo to někdy jednoduché, ale oni se snažili, oni jsou šikovní, měli několik zkoušek a já jim za to moc děkuji, protože my jsme to všechno pilně sledovali a zvládli jste to úplně perfektně na jedničku. Já věřím, že i náš Pán Bůh z toho měl radost. A za tu vaši píli a i přes celý rok ve školkách, jak se učíte veršičky, příběhy, tak my bychom vás chtěli odměnit. A potom po skončení dole máte balíčky s odměnama, které vás určitě potěší a na které se těšíte. A jsou tam i balíčky pro děti, které přišly, takže teta to tam bude potom rozdávat, takže si zajděte, je tam pro všechny. A já vám teda děkuji, běžte si sednout a na chvíli bych tady pozvala i kazatele, on tak má k tomu takový dovětek ještě. Takže vážené odpolední shromáždění, všechno jsem to sledoval ze zákulisí a chci dětem také moc poděkovat, že to bylo takové kázání a teď opravdu jenom ten dovětek. Několik postřehů tomu příběhu a dovolím si zůstat jenom v první kapitole, protože ten příběh je natolik obsáhlý, že bychom ho asi nestihli úplně dokončit. V té první kapitole je totiž něco velice zásadního. Ten smutný příběh tchyně a těch jejich snah
to jsme zjistili, že není smutný až do konce. Bůh je ten, který to všechno z dálky režíruje. Bůh je ten, který má pod kontrolou všechny věci. Noemi ví, že v Moabu nemůže zůstat navždy, že je to jenom přechodná záležitost. A tak je zvláštní, že i Noemi jako žena, jako věřící žena, obstojí uprostřed Moabu a moabského náboženství. Začíná sklizeň ječmene a Noemi se vrací zpátky. Noemi je žena, která chce dělat správné rozhodnutí, která chce dělat správné věci. A spolu s Noemi se mohou vrátit i obě snachy, protože sňatkem z nich ti synové vytvořili rodinu. Není to jednoduché, protože jakoby i ta jejich jména byla určitým způsobem utvářela nebo představovala jejich budoucnost. Orpa znamená šije, ukázačí, a ke své tchyni se obrátila zády. A naopak Rut znamená přilnout nebo přivinout se, napít se nebo se také osvěžit. Rut toho o Bohu moc ještě neví, ale táhne jí láska k Noemi. A myslím si, že tady se ocitáme v prostředí novozákonního vrcholného obecenství, které nazýváme následování. Je zvláštní, že Rut zopakuje to, co udělal Abram, který šel do neznáma, ale nešel do prázdna. Odešel do neznáma, ale nešel do prázdna. V tom je veliký rozdíl. Noemi nikoho nenutí, nepřesvědčuje, ale Noemi je ta, která dává svobodu. Návratem Noemi do Betléma se něco děje s jejím duchovním životem, ale nejenom s jejím. Svým návratem k Hospodinu pomůže nalézt Hospodina i své snaše Rut. A myslím si, že to je něco, co může fungovat i dnes. Když se vrátíš k Bohu, stačí jeden člověk z rodiny. Bude to mít velké a blahodárné důsledky pro tvoji rodinu. Když jsem poctivě počítal v první kapitole, kolikrát je tam slovo vrátit, tak slovo vrátit se v první kapitole vyskytuje 12krát. Schválně si to doma spočítejte. A přesně 6 a 6, půl na půl, 6krát je tam vrátit se do Moabu a 6krát je vrátit se do Betléma, tam, kde má být chléb. Je to velké rozhodnutí s obrovskými a nevratnými důsledky. Orpa se vrací ke svému lidu, a nikdo jí to nemá za zlé. Ale ta její cesta tímto rozhodnutím končí. Nic se o ní nedozvíme dál. Jakkoliv se může v Moabu dobře znovu provdat a mít se dobře, tímto klíčovým rozhodnutím se stává ženou bez budoucnosti. Rut se vrací k lidu, který je pro ní původně cizí, ale k němuž se připojila vírou v Hospodina. Přes budoucího manžela Boáze najde zastání, záchranu, to všechno jsme v tom příběhu slyšeli, protože Pán Bůh má s ním své plány. Pouze tento návrat Rut je požehnaný, protože má budoucnost. Její jméno na rozdíl od Orpy je zachováno v rodokmenu Davida a tedy i našeho Pána Ježíše Krista. Celá existence i budoucnost závisela na jednom jediném stěžením rozhodnutí. Celá moje i tvoje budoucnost je v tom, jestli zůstaneš v Moabu, anebo se vrátíš do Betléma. Amen.
ať zní mu jen sláva za všechno, co pro nás vykonal. Mu dík náleží, touží nás mít jednou u sebe, tam, kde bolest není, vše v radost se změní. To bude zázrak. Celá léta on nabízel nám svůj čas na setkání. Nataženou ruku dával nám s probitou dlaní. Bahna hříchu sám vytáhl nás, tak jak dítě malé, to nám dělá stále, on miluje nás. To nové ráno, nádherné ráno, toužím nám na starost jeden krásný okamžik. A chtěla bych tady pozvat Verču, Adélku, Samoše a Adama. Pojďte. A taky bych ještě chtěla pozvat Tomáše za sobotní školu a z mládeže Ester. A to jsou naše už ne děti, ale mladí lidé, před kterýma je teďka velký svět, dospělost, a já bych vám chtěla popřát do té dospělosti. My tady máme za dětské školky krásné olejové lampy, barevné, a já bych chtěla, abyste to měli takovou vzpomínku, abyste si na ty olejové lampy vzpomněli, na dětské školky, aby vás to doprovázelo na té cestě, která vás teďka čeká do té dospělosti.
abyste zářili, jak to světlo, abyste tak aj zářili třeba pro druhé, nebo když někoho potkáte, kdekoliv budete působit na škole, v osobním životě, tak abyste zářili a byli světlem pro druhé, ale zároveň, abyste taky nezapomínali, že jak ta lampa tam má ten olej, tak aby vy víte ze školek, co to znamená, tak abyste ten olej tam neustále měli, aby vám nedošel. A přeji vám, aby Pán Bůh byl vždycky s vámi, abyste na něho nezapomněli a aby vás provázel tím životem, protože to je nejlepší kamarád nás všech. A teďka já vám předám ty dárky a předám slovo tady kolegům. Tak původně tady měl být Lukáš, ale je nemocný, takže vyřizuju aspoň pozdravy. A tady ti čtyři už mezi mládežňáky ten pátek chodí, ale teďka oficiálně bychom je chtěli i přivítat a byli bychom rádi, aby se stali i aktivní mládežníky a vybrali jste si skvělé knížky, velice zajímavé. A máte tam i věnování od mládeže s veršíkem, s přísloví a ráda bych vám ho přečetla. Je to z přísloví, 3. kapitoly, je to verš 5. a 6. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem. Nespolehej se na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách a on napřímí tvé stezky. Milí mládežníci, já vás chci přivítat v sobotní škole. Už nebudete chodit dolů, už budete zůstávat v mládeži. A za mládež nebo za sobotní školu mám pro vás připravené úkoly. Studujeme knihu Efeským a mým přáním je, abyste to studovali, abyste to otevírali, abyste si do toho dělali poznámky a abyste byli aktivními účastníky sobotní školy. Já bych v tom děkování chtěla pokračovat a chci poděkovat taky rodičům za to, že vozili děti na zkoušky několikrát, vždycky ochotně, za to, že je taky vedou, že taky mají vyplněné úkolky a budu v tom děkování pokračovat. Chtěla bych také velmi poděkovat tetě Irce Kišové a Eričce, kterým bude předána kytka, za to, že s náma pilně nacvičujou, jsou trpělivé s dětma a každou sobotu tam jsou na nácviku. Dále bych taky chtěla poděkovat i Lubošovi, který taky nacvičuje písničky, který to tam diriguje jako správný chlap. I Sabince, která nám se zpěvem pomáhá a hraje taky na klavír. Liborovi taky za doprovod na kytaru k písničkám. Dále bych taky chtěla poděkovat Monči Kišové za básničku, kterou říkali holky na konci, to skladala Monča, takže Moni děkuji. Dále bych taky chtěla poděkovat i Peťovi Svěnčíkovi, že se zase taky do programu zapojil, že jsme spolupracovali a taky Honzovi za slovo, které měl na závěr. Taky i Lucce Michnové, která připravila pro děti balíčky. A nakonec taky hlavně Alešovi, protože bez něho bychom to neslyšeli, takže Aleši díky. A chtěla bych poděkovat moc i Peťce a Katce, oni se tam teď schovávají. To je moje levá a pravá ruka a já jsem za ně nesmírně ráda, protože mě vždycky drží, vždycky všechno domlouváme, konzultujeme, takže já vám moc děkuji za podporu a za to, že při mě stojíte. A teďka bych chtěla pozvat a poděkovat taky učitelům dětských školek
A vezmu to od mými školky a chtěla bych, abyste tady postupně chodili, jestli vás můžu poprosit. Takže v mými školce nám učí Soňa Belovécová, Eliška Donová, Veronika Pimková a Honza Kloda. Tak prosím, pojďte. A budu pokračovat. Danka Klodová v Ačku, Peťka Vojnarová, Bohdánka Huděcová, Sabinka Vřeťunková, Klárka Kušněřová, Erička Vřeťunková, Marťa Machačná a Kamča Pimková. Erička učí i Bčko, Kamilka učí ještě dokonce i Cčko. Tak, za školku B. Peťka Huděcová, Rostia Huděc, Katka Kušněřová, Žanda Svěnčíková, Olga Dordová, David Machačný, Ester Kišová mladší, Leoš Kloda a Radim Huděc. A za školku C. Jirka Kremla, Tomáš Dorda, Pavel Dona, Libor Kiša a aj Andrejka Kišová. Tak já počkám, až všichni dojdou. Neopomněla jsem někoho? Já doufám, že ne. Tak já bych vám moc ráda od srdce poděkovala za to, že jste ochotní učit školky a moc poděkovat chci i těm, kteří učí školky Ačko nebo Bčko, učí dvě školky zároveň, i těm, co učí i sobotní školu. Jirko, děkuji. Jirka skače mezi sobotní školkou i sobotní školou a já vám za to moc děkuji, protože vím, kolik to je přípravy, vím, jak já chci po vás ty školky mít super, co všechno tam chci, aby bylo. Takže já vám chci opravdu poděkovat za to, že máte čas, že se tak připravujete, moc vám za to děkuji a přeji vám, aby vás Pán Bůh provázel, aby vám dával sílu, odvahu, ale i čas, který na to potřebujeme, na tu přípravu. Takže vám moc děkuju. A budou vám předány takové sladké pozornosti. A to už je asi všechno. Já bych vás chtěla pozvat do Lé pohoštění pro děti balíčky, takže si to tam pak běžte vyzvednout. A na závěr bych chtěla ještě poprosit kazatele, jestli by se mohl pomodlit za děti, za dětské školky. Takže ještě před modlitbou, Simčo, ty už se s vyčerpáním vyděkovala. Takže já bych chtěl tobě poděkovat za to, že jsi spolupracovala s náma celý rok. Chci ti poděkovat za to, že jsi mohla bývat na výboru s náma, ale také, že jsi dohlížela a vytvářela spolu s učiteli programy po celý rok, protože ten dnešní den je takovým završením i té celoroční činnosti. Takže ti chci moc poděkovat. Kytici. Děkuji. A také darem. Děkuji. Takže a ti Pán Bůh žehná a vede tě. Děkuji. Takže můžeme se postavit k modlitbě. Hospodine náš Pane, chceme ti děkovat za to, že můžeme i ten dnešní večer takto ukončovat. Děkuji ti za to, že za mnou stojí učitelé, ti, kteří mají zodpovědnost za mladé lidi, za novou generaci, která, pokud ty nepřijdeš, tak se stane i součástí tohoto bystřického sboru. Děkuji ti, Pane, za jejich píly, za jejich přípravu do školek, za to, že dělají programy, za to, že studují Boží slovo s dětmi a snaží se předat to nejlepší, co mohou. Můj Pane, chci tě prosit také za rodiče, protože to je obrovský úkol také
jejich, aby to poznání o tobě, aby mohli předat i svým dětem. A také si, Pane, uvědomujeme, že rodiče nemohou spoléhat na sobotní školky, že všechno děti dostanou tam, ale že především je to zodpovědnost rodičů, aby ti mohli děti přijmout jako svého Pána Spasitele. Můj Pane, chci ti tak poděkovat za příběh, který jsme slyšeli, za všechna naučení a chceme ti děkovat za to, že můžeme znovu potvrzovat a rozhodovat se, že chceme jít za tebou, že nechceme zůstat v Moabu, chceme jít do Betléma, chceme jít tam, kde je život, kde jsi ty a kde jednou také s tebou zůstaneme navždy. A tak, Pane, přijmi z našich úst nedokonalé poděkování, chválu i čest. Amen.